Zdravíčko, hlásím se vám po dlouhé době. Tyjo, kolik to bylo, 3 měsíce? To je prdeli, plno věcí se stalo, neměl jsem čas. No a tak se hlásím, když jsem se rozhodl zase investovat trochu času do svého tělíčka. Dělám workout, takže se podívejte, kde dělám ten workout. V krásném zasněženém Běláčku. Jinak bylo skvělé, to je krásný sportovní areál tady v Ostravě. Teda ten sníh tu napadl včera, dneska, předevčera, někdy. Tak nějak. No vypadá to tu nádherně. Kurde. Tak se můžete kochat, no. Takže jenom makat. Tak zatím.